Ahoj! Tohle je Jakub. Tohle je Karel, jsme evangeličtí faráři a právě začínají Pastoral Brothers. Dneska vám povíme něco o příběhu stvoření, jak je zapsán v Biblii. Ohledně příběhu o stvoření panuje spousta mýtů. A my bychom tedy ty falešní představy chtěli uvést dneska na pravou míru. Příběh o stvoření najdete na prvních stránkách Bible. Blbost, týhle Bible. Prvním mýtem je, že se jedná o jeden celý příběh. A takhle to v Bibli není zapsáno, v Bibli jsou totiž příběhy dva. První příběh vypráví o tom, že Bůh stvořil svět a člověka, kterému dal úkol. Druhý příběh vypráví o vztahu Boha k člověku, člověku a k dalšímu člověku navzájem a pak ve vztahu člověka a celý přírody stvoření. Hezký tričko. Děkuju, to mám z kostela. Ježíš střílí Charlese Darwina. Proč Ježíš střílí Charlese Darwina? Kvůli jeho rouhačským teoriím. Druhý mýtus je, že se jedná o historický příběh, ale ani náhodou. Příběhy o stvoření nejsou ani učebnicí historie, ani matiky, ani fyziky nebo chemie. Jde spíš o báseň, o příběh, o vyznání víry, že tu člověk není jen tak pro nic za nic, ale že ho tady Bůh chce. Náš biblický příběh vůbec neřeší, jestli nějaký rozdíl mezi evolucí a velkým třeskem, anebo jestli byl svět stvořený za 7 dní. To o tom našem příběhu vůbec nejde. Autor toho příběhu si takovou otázku vůbec nekladl a neřešil to. Viděl kulový o poznacích moderní vědy a podobnost mezi opicí a člověkem vůbec neviděl. I když teda jako trochu jako opice vypadá. Svět je starý 4000 let a je produktem inteligentního designu. To je kravina! Dobře, pak mi... prosím, vysvětlete, jak něco tak složitého, jako je lidské oko, mohlo vůbec vzniknout. Ono nevzniklo, jde o vrchol miliard let vývoje napříč bezpočetnými druhy. O čem to tady mluvíte? O evoluci, baby. Rouhání! Rouhání? Nic z toho, co řeknete, nemůže otřást mou vírou, výstou a nepochybnou skutečnost, že Bůh stvořil nebe a zemi a že nás stvořil k obrazu svému. K obrazu svému? Jo. No, pak mám otázku. Jak vysvětlíš mě? Ona omdlí, chytněte ji. Bůh klidně mohl stvořit i mimozemšťana Paula, i když on tomu asi moc sám nevěří. Ten autor si kladl úplně jiný otázky. Kde jsem se tu vzal? Jaký je můj smysl života? Je svět zlej nebo dobrý? Mám se ho bát? Můžu se cítit na tom světě bezpečně? Je Bohem slunce, měsíc nebo nějaký zvířata? Mají na můj život vliv hvězdy a jejich vzájemná konstelace? Tady vidím velký špatný. Bůh tvořil dohromady 6 dní. 5 dní tvořil různé planety, slunce, měsíc, různý stromy, květiny, zvířata. A poslední den ten si nechal na člověka. Protože s ním je nejvíc práce. A člověka nestvořil jen tak ze srandy. Dal mu totiž 2 úkoly. První úkol je být obrazem božím. Člověka stvořil jako muže a ženu, který jsou si navzájem rovni. Takže, moji ženu znáte, ne? Jo, šéfe. Pěkná, co? Jo, šéfe. Tím, že jako stvořil muže a ženu, tak tím jako naplňují ten svůj obraz, protože žijí ve vztahu navzájem. Bůh chce, a to je tím náš velký úkol, abychom žili ve vztazích. Druhým úkolem člověka je spravovat boží stvoření. Být jeho dobrým správcem. Tím, že se o to naše zahradu stvoření máme nějak starat, tak to znamená, že se v našem světě nemusíme bát. I když je třeba často nějak nebezpečné, jsou tady různý zvířata, co nás chtějí sežrát. Kamena sežrala nějaká potvora, když byl na WC.
Ale vesměs jde o to, že se nemusíme bát, protože Bůh má ten náš svět ve svých rukou. A vše, co stvořil, je dobrý, včetně člověka. Úkolem člověka je žít v láskyplných vztazích a spravovat svět. I když třeba byl člověk stvořený jako poslední, ten šestý den, tak třetím mýtem je, že on je ten nejdůležitější. To není pravda. Vrcholem stvoření je totiž den odpočinku. Jak se člověku daří naplňovat boží úkoly? A nebo spíš nedaří. O tom si povíme příště. Ahoj. Čau, mějte se.